jsem Malka, já tam všude a dneska si ukážeme event tady z Universe a konkrétně z Gravity Shift, kterou tady máme tady. Takže tady máme takhle ten event a dáme si tady Gravity Shift. A dáme si tadyhle play. Roblox a tak no. Takže tak. Ok, když se tady připojíme, tak tady dáme OK. Jsme tady jako míček a tak. Já už jsem tady na levelu 16, ale já si tady hledám teleport a dám tadyhle Universe Event. A teďkon půjdu semhle dál. Tady si seberu první kostičku a budeme tadyhle muset tadyhle napravo dole vidíme, že budeme muset sbírat takový kostičku. Já mám teďkon tadyhle první. Takže tak, takže se tadyhle vydáme nějakou cestou. Ok, takže mezerou dáme skočníma a Rkem se resetneme. Takže my půjdeme tadyhle tudy. A to a tadyhle si sebereme 12. kostku. Další kostku pak máme 6. kostku. Omlouvám se, že to nedělám v řadě, ale já to dělám tak, aby to bylo prostě nejrychlejší. Jejda. Si tadyhle půjdeme, tak to tady máme takovou, tak bych to přeskočil, tak. Dobrý. Jo, nice. A máme tady 6. kostku. Další si teda sebereme 3. kostku. Takže bychom to udělali tudy. Jestli to nějak se koukám. Jo, se, že se to tam nějak vrací a úplně rychle. Tam to. Takže půjdeme tudy. A opravdu nelekněte se toho, že to vypadá takto, protože některé levely, jenom některé jsou ty eventy a některé, a jenom některé levely jsou udělané jako normálně. Říkám, že ten jde obrácně. Takže máme tadyhle kostku číst. Další kostku si sebereme 20. Takže si tadyhle počkáme na to, koukám, že tadyhle ten muž spadnul. Takto. Tak. Takže bych jsme šli tudy. Bacha, abyste nešli na tohle, protože tím se změní gravitace. Třeba takto. Protože tadyhle ta hra je vytvořena totiž takhle a určitě muselo dát strašně velkou práci, aby se vytvořila, protože jak přijedu sem, tak hnedka prostě to. A to je prostě úplně mega, ta hra. A zároveň jsou tadyhle takové překážky, aby to bylo to. Nechápu, proč má ta hra tak tolik není nesnášenlivá, jako asi to některým lidem nešlo. Takže tak. Takže další kostka bude 18. 18. Takže si tady půjdeme. Jak vidíme, tak při každým se to udělá. Je to takové něco jako hlavolám, a které je na Robloxu a nemá žádný zábrany, nemá většinou ani nic. A že se takhle ta kamera automaticky hýbe a nemusíme hýbat s tou kuličkou. Takže tadyhle máme 18. A nyní si ukážeme 5, kterou máme tady. Půjdeme sem. A tadyhle po těchhle z těch zajímavých klikákách tam půjdeme. Se tam dostavíme. Tak, máme tady 5. Takže my si půjdeme pro další, kterou máme tadyhle. A bude to 10, kterou už ještě nemáme. Takže jí tady. Takže další kostku potom máme tady. Takže si tady proskáčeme na takových kostičkách, takových zajímavých. Tahle hra je hodně dobrá, nechápu, proč má tolik dislikeů, protože věřím, že když má každý blok takhle,
tak to muselo dát obrovskou práci toto vytvořit. Takže fakt dobrá hra. Takže máme tady 12, kterou už máme. Takže nyní tady klikneme jedničku, čímž se bychom se na ní měli teleportnout. Tak. A teď půjdeme tudy. A už máme 8 kostiček z 22. Stačí se sbírat všech 22 kostiček, které jsou tadyhle různě, a dostaneme ten event. Takže už máme tenhle 8. kostku. Nyní si získáme 14. kostku. Takže tady půjdeme opatrně, aby jsme nespadli. A půjdeme tudy. Tak to. Nyní takový trošku parkour s nakloněnýma. A máme to. Už tady stačí jenom sebrat a máme 14. kostičku. Nyní si získáme 16. kostku, což půjdeme tady. Zase nakloněný kostky. No, kostky, bloky, spíš briky. Takže tady zase změníme gravitaci, že půjdeme na druhou stranu. No, tohle to by se hodilo. A sakra. No tak teďkon, my jsme teda se sbírali tuto 14, takže počkej, jo, tudy. Se omlouvám za to, že jsem spadl. Si říkám zrovna, že by se hodil někdy double jump, který tadyhle stojí 58 robuxů. Bych si ho možná mohl koupit, ale i když na to nemám, to bych si musel zase koupit robuxy. Takže tak, takže to tady přeskočím a sebereme si 16. kostičku, kterou máme dále. Takže tadyhle je tohle. Tahle hra by musela být i docela těžká vyrobit. To už tady říkám už několikrát, že tady máme 16. kostku. Takže si tady vezmeme nice. A už máme 11 kostek z 22, takže už máme polovinu. Na a nyní si sebereme 11. kostku. Takže to tady přeskočíme. A tak. Takže si tadyhle přeskočíme a tadyhle máme tohle. Šlo by to tadyhle i takhle očurat, ale na to spíš já radši kašlu, protože se to dá taky tadyhle takhle jednoduše udělat. Takže se bereme 11. kostku, protože už jich máme 11, teď už 12. Nyní si vezmeme 21. kostku. Takže bychom tadyhle mohli rovnou takto to přeskočíme. Jinak nemusíme přitom skákat, stačí jenom prostě normálně jít. Hlavně tady bych vám nedoporučoval skákat vůbec, protože tenhle by s tou gravitací to my jsme přeskočili a padali tam rovně do toho. Takže tady si sebereme 21. kostičku. Nice, usík. Takže tadyhle teď půjdeme na to bílý, tadyhle to přeskočíme, tadyhle to taky přeskočíme rychle, pokud můžu. A tamhle si sebereme 9. kostku. Možná by to šlo ještě nějak občůrat, ale já radši ne. Jinak klidně by to možná šlo, myslím, tam nějak přeskočit, protože ty kon tadyhle to bude. No, tadyhle to bude o gravitaci. Takže máme tady 9. kostku. Bílo. Nyní si teleportneme na 18, aby jsme byli tady. A nyní půjdeme semhle. A půjdeme tentokrát na tohle bílý. A vlastně na to žlutý, ale to bychom se rovnou mohli teleportnout tady na 5, takže se teleportneme tadyhle na 5. Takto. Koukám, že bychom mohli i na 10 se teleportnout. Že jsme na 10. Ty desítky bychom mohli potom jít na 4, kterou tady nemáme, takže si pro ní přijdeme. Jdeme si pro 4. A budeme mít pak 15 kostek z 22. Takže ji tady máme. Tady si ji sebereme. A už se nám tady objeví. Dál se teleportneme na 1. A když budeme na 1, tak bychom šli tudy a půjdeme na modrou 15. Takže půjdeme tudy a teď půjdeme na modrou, takovou trochu světla, ale ne zase úplně světla jako tamta.
Takže jdeme tudy. A tam už máme 15. Takže to tady projedeme. Takhle rychle. Krásně. Tady zase změníme gravitaci. A máme tady 15. Nice. Další si získáme modrou 19. Takže půjdeme tudy. A tak to půjdeme na velké koloseum, který se tady točí a potom tam na to skočíme tam tudy. Mohli bychom se i tady celý otáčet, ale tadyhle to je rychlejší. Takže tady si skočíme. Takto. A máme tamhle modrou 19. Takže půjdeme tudy. Krása. Tak, a tady máme modrou 19. A teď jsem přišel na chybu. Teď Connor tam najednou jsem přišel a najednou se teleportnou na 17, ale 17 zatím nemá. To byl lak. To on neměl sebraný a 17 máme tadyhle. Takže Connor je už jedna první chyba. Člověk neví, jak to získat. To musí být další nějaký dobrý. Což on byl tadyhle. Což on, my jsme byli tamhle a on přišel tam a teleportnul se sem na 17, ale přitom tu 17 vůbec neměl. Haha. My si sebereme bílou 22. Tady ji máme. A máme tady 22. Se teleportneme na osmičku. Takže budeme tady. A sebereme si sedmičku. Že půjdeme tady neustále po červené. Počkat, znovu osmička, tu máme tady. Takže teďkon budeme tudy takto. A chvíli půjdeme tadyhle. To vypadá, že pomodrý, ale tadyhle to bude pokračovat. Tadyhle tudy, tamhle máme sedmičku. Že tadyhle to se neotáčí, to je v klidu. Takhle to skočíme, už jsem se chvíli bál, že spadnu. Naštěstí ne. Takže tady si skočíme. Jo, tohle je dobrá hra, ale bohužel si myslím, že po tomhle tom eventu tadyhle bude více dislikeů kvůli tomu, že někteří noobové to neumí. Takže sebereme si tadyhle sedmičku a taky kvůli tomu, že Connor neukázal, jak získat tu sedmnáctku a se sedmnáctkou to prostě je ostatní lidi nechápu. Dobře, tak my se teda teleportneme na osmou kostku a půjdeme tentokrát tady na tu modrou. Tam to bylo jenom takový běžení prostě, aby jsme měli sedmičku a už nám zbývají jenom dvě kostky, což si tadyhle získáme tykon 13. a potom si získáme druhou a budeme to mít všechno. Krásno. Já jsem se chvíli bál, abych nespadnul. Naštěstí jsem nespadnul. Tady jak? Jo, takto. A tady to přeskočíme, přeskočíme. Tak a máme 13. kost. A dvojku získáme tím, že budeme tadyhle pokračovat, tadyhle, kde jsme. Tadyhle si dáme bacha, tady takhle trochu. Tak a je to. Ikon dvojka je světle modrá, což stačí tadyhle po cestě, kde jsme byli. A tadyhle už jenom jdeme a tamhle vidíme dvojku. Jejda, tadyhle to se hýbe, to jsem si tady trošku zalekal. Jsem spadnul, takže se teleportneme zpátky na 13. Se omlouvám. Krost, krost, krost. Ejda. Takže teď už jsem dvakrát spadnul. Ale všechno bylo omylem.
Tady skočíme, tadyhle máme dvojku a máme tadyhle event, tadyhle už máme buddy z Avaret a tadyhle OK, že event je hotový. OK, tohle bude pro to video všechno. Palcujte, odebírejte a bye bye bye.